Madeleine. Bitva u Verdenu 21.2.1916 až 18.12.1916. Má nejdražší Madeleine, má jediná lásko. Nevím ani, jestli se moje listy k tobě dostanou, ale představa, jak jdeš naší zahradou, a ještě dříve, než usedneš po troskvetlé třešně, trháš chvatně obálku, aby snabila jistoty, že jsem živ, nenutí psát ti znovu a znovu. Nalézám v tom útěchu a naději, že až tohle všechno skončí, vrátím se k tobě, vylezu do koruny stromu pro ty nejčervenější třešně a budu ti je házet do zástěry. V mých představách ti některé padají za blůzku, ty se směješ a vyhrnuješ si ji. Třešně padají do hebké trávy a já se zhora dívám na tvá plná ňadra, která svítí v letním slunci. Uzel tvých hnědých vlasů při tom zápase povolil a rozcuchané prameny tančí po tvých zádech. Každou volnou chvíli utíkám se do těch představ, abych nebyl, až se k tobě vrátím, bez rozumu. Protože věř, že nezešílet zde je zázrak. Bojujeme tu čtvrtý měsíc a o pohřbívání těl padlých si nikdo již dávno nestará. Antoine, François, Guy, Jean, Ti všichni leží kolem a jejich rovem jsou těla mrtvých kamarádů, kteří zemřeli po nich. Před měsícem, před dvěma, nebo ještě dříve. Není kam je odklidit. Mezi mohylami z lidských těl jíme, spíme, močíme a bojíme se jich. A mne napadá má lásko, že není na světě horší bestie než člověk. Jsme pyšná a dobyvačná rasa a rozum, jímž se tolik honosíme, Používáme pouze k vynalézání stále účinnějších prostředků, kterými zotročujeme a zabíjíme jiné příslušníky svého vlastního plemene. Nevidím u jiného živočicha takovou poživačnost, takovou nenasytnost. Protože zvíře vždy uloví jen to, co potřebuje. Stačí mu území, kterého uživí, ale člověk chce podrobovat celý svět. Nemohu obdivovat velké vojevůdce, na něž historie tolik vzpomíná a tolik objevuje jejich válečné umění. K čemu byly všechny ty říše, které vybudovali? Zdali na utrpení, kdy vzniklo cos, co bylo dobré pro obyčejné lidi? Zdali kdy který z o něch vojevůdců, co zdobýval pro svůj lid? Ne, jen sytil svou píchu, jen se po světě roztahoval a pro co? Všechna ta impéria se nakonec rozpadla v prach a ta, za která válčíme dnes my se také jednou rozpadnou. Životy, které předčasně zhasly, nestály za ty říši na hliněných nohách, stejně jako nemá smysl, že zemřeli Antoine, François, Guy a Jean. Čas, který nám byl na tomto světě vyměřen, je krátký. Je lépe naplnit ho krásou, obklopit se lidmi, jež můžeme milovat a kteří nám mohou naši lásku oplácet. Vždyť i tak je na světě trápení víc než dost a smrt si přijde pro každého. Není tedy třeba vybíhat jí v ústrety. Znovu tě vidím, tentokrát je neděle a ty se chystáš do kostela. Oblékáš si ty nejhezčí šaty, modré s bílými puntíky. Potom z přihrádky ve skříni vytáhneš zlatý křížek po mamince a snažíš se ho zapnout. Nejde ti to a trochu se durdíš. Chvilku tě nechám zlobit se, protože ti to moc sluší, a potom řetízek zapnu sám. Jednou rukou si držíš hustý úzel vlasů a já zřetelně cítím jejich vůni. Myšlenky, které mne napadají, nejsou vůbec zbožné. Tehdy jsem se za ně styděl, ale dnes, a to mi prosím odpust má lásko, nestydím se za nic. Ne, nepřestal jsem věřit, že Bůh existuje. Stalo se mi něco daleko horšího. Přestal jsem věřit, že Bůh je dobrý a to je strašné. Protože ten, kdo v Boha nevěří, má za to, že svět nikdo neřídí. Avšak myslet si, že ten, kdo svět řídí, škodolibě se posmívá našemu trápení a schválně nám ho způsobuje, to je hrůzné. Temnota otevřela přede mnou svůj chřtán Madelen. Já do něj vstoupil a nevím, zdali z něj kdy vybřednu. Neměl bych ti to všechno, Madelen, psát, neměl bych tě děsit. Ale chtěl bych, abys to věděla, abys o tom vyprávěla našim dětem, protože lidé mají krátkou paměť. A až zemřou pozůstalí popadlých, nebude nikoho, kdo by připomínal, jak hrozné věci člověk dokáže. A až zapomeneme, udělají nám to znovu Madeleine. Naše syny pošlou znovu umírat za věci, pro které ani nestojí za to pohnout rukou, a kterých se nakonec vzdají jediným škrtnutím pera, bude-li to pro ně výhodné. Zítra má nejdražší, jdeme do útoku. Modli se za mne, prosím, protože já už se modlit nemohu. neumím. Pozdravuj doma všechny a věři tím, že jsem živ a zdráv. Líbám tě horoucně s největší láskou, která kdy naplnila lidské srdce. Neboť jsem vždy miloval a milovat budu jen tebe. Navždy tvůj, Antoán. 14. května 1916. Verden.